Zdravím a vítám u dalšího dílu Nugetků 3.16 našich krátkých zamyšlení z knih Nového zákona. Dneska nás čeká list Galackým, 3. kapitola, 16. verš. Takže pojďme na to. Galackým 3.16. A tady se píše: Zaslíbení byla řečena Abrahamovi a jeho potomku. Písmo neříká a potomkům, jako by jich bylo mnoho, ale jedná se jen o jednoho a tvému potomku, a tím potomkem je Kristus. Něco si ujasněme hned na počátku. Tady se nemluví všeobecně o všech zaslíbeních božích, které Abraham přijal. Jo, protože některá se týkala jeho potomstva. Jo? Rozhlédni se na východ, na západ, na sever, na jih, všude, kam až tvé oko dohlédne, tohle dám tobě a tvým potomkům. To bylo ohledně zaslíbené země. Spočítej hvězdy na nebi, tolika bude tvého potomstva, zase ohledně jeho potomků. Ale tady se mluví o konkrétním zaslíbení. Jakém? Že v Abrahamovi budou požehnány všechny čeledi světa. A pak v Genesis 21 ve 12. verši, když Bůh tady tohleto zaslíbení stvrzuje dalším proroctvím, tak tam je: a v tvém synu Izákovi bude to símě, to znamená přijde skrze Izáka, a specifikuje, protože Abraham měl dva hlavní syny, Izmaele a Izáka. A Bůh specifikuje, bude to skrze Izáka, ale vždycky tam mluví o jednom potomku. A tady nám Pavel dává výklad toho proroctví a říká, tím potomkem je Kristus. Takže když si to shrneme, když si to dáme dokupy, tak Abrahamovo požehnání pro celý svět, pro všechny národy země je naplněno v Kristu. Jo? Je naplněno v Kristu. Jinými slovy, pokud chceme Abrahamovo požehnání, pokud chceme být požehnáni s věrným Abrahamem, pokud chceme kráčet ve šlépějích víry Abrahama, potřebujeme Krista. Potřebujeme Krista Ježíše, jinak to nejde. Protože on je tím potomkem, v němž je toto naplněno. Který je tím, který přinesl naplnění tohoto zaslíbení. Pokud se budeme snažit získat Abrahamova požehnání bez Krista, mineme to. Takže dneska ten nugetek pro nás je: potřebujeme Krista. Potřebujeme Ježíše Krista. Protože on je klíč, on je dveře, on je všechno. Děkuji vám za pozornost. Děkuji, že jste to vydrželi až doteď a už se těším na příští díl.